Moderní civilizace produkuje stále celou řadu odpadních látek. Dokážeme je ale i stejně efektivně zlikvidovat. Badatelé z Ústavu experimentální botaniky se věnují rostlinám, které absorbují léčiva z odpadních vod. My využíváme a zkoumáme mechanismy, jakým rostlina zachází s kontaminanty životního prostředí, od radionuklidů, po těžké kovy a poslední dobou velice hlavně organické sloučeniny, takže typicky můžu říct léčiva nebo agrochemikálie, případně produkty takzvané domácí chemie, které je teď spousta na trhu a které nakonec skončí vždycky v odpadní vodě. Hlavním cílem je zmapovat osud léčiv v rostlinách, zjistit, co s nimi rostliny dělají a jestli jsou schopné je nějakým způsobem rozložit. Například co se týká nejběžnějších farmaceutik u nás používaných, byli jsme vlastně schopni detekovat jejich koncentraci, jejich tok v rámci rostlinného těla. To znamená bilanci, kolik se jich vlastně dostane do kořenů, kolik se z kořenů transportuje do nadzemní částí, do listů, kolik jich zůstane v nějaké rozpustné formě. Rostlina musí být jednak schopna kontaminant odstranit, navíc musí být dostupná a nenáročná k pěstování. Zatím se nejvíc uplatňují samozřejmě vodní rostliny. Takže v našich podmínkách jsou to takové ty klasické rostliny jako rák, osí, orobinec, případně nějaké rostliny trošičku menšího vzrůstu, chrastice a podobně. My jsme v rámci jednoho projektu technologické agentury měli tu štěstí, že jsme měli možnost vybudovat reálnou čistírnu odpadních vod ze zemědělské farmy v reálných podmínkách a v reálném rozsahu. Takto vyčištěná voda je na úrovni vody technické, kterou lze zpětně použít. Například by se dala bez problému využít na splachování toalet, k zalévání a k dalším technickým účelům.